kuchyře a chycený v kleci. Kouká přes mříže, chce utíct ven a nechci bajt o to. Tradic a zvyků, mám radši volnost, mám svůj vlastní svět. Pak soldat, pak není mrtvej, pak stále žije, má v sobě sílu a spoustu energie, pak je budou žít i další generace, stejně jako my. Ochladit, nebo respektive rozpumpovat na punkový festival, mega punkový festival do Moravské Třebové. Festival se jmenuje Pod parou a je to tady fakt vynikající, jo. Lidi pařej, takových kohoutů a kohoutic jsem ještě na vlastní oči pohromadě neviděl. Hele, tak Moravská Třebová, jaká byla cesta sem, kdy jste přijeli, co vás čeká? My jsme kousíček. Já si myslím, no. No. Víš co, kluci tady jsou už od včerejška, o nich chlastá, já mám rodinu, takže já se věnuju rodině a vždycky jenom přijedu zahrát. Vydali jsme nový CDčko v březnu. Zatím podle prodeje a podle jako ohlasu se chytlo asi naše nejlepší CDčko, jmenuje se Don't Worry Be Punk, vyšlo v březnu, takže a je volně ke stažení na internetu, neděláme s tím žádný caviky, nehrajeme si jako, že bychom museli prodávat. Prostě kdo chce, ať si ho stáhne u nás na stránkách, na Facebooku, kdekoliv. Tak kamarádi, tohle z toho, co je za mnou, tak to se dá nazvat osudová přitažlivost. Potřebovali jsme posilu mladou, tak jsme si nabrali mladý klučiny a funguje to, myslím, že dobře, no.
jsou taky ty kluci, který teprve objevujou, potom to objeví a pak to zase jako uklidňujou, že jo? Nás poslouchali, jako když jsme hráli, tak už nás poslouchali v té době, když my jsme už válčili na podích, tak oni tačali kačery a potom s náma začali hrát, tak je to taky zajímavý, no, je to super, no. To je bomba, hele, co si víc přát, jako mít vašeho bývalého posluchače u sebe v kapele a ještě nad ním držet ochranou ruku, že jo, co? Ale jako já to vidím jako jedinou cestu, jak ten punk zase táhnout dál, učit ty nový mladý a oni to potom po nás převezmou a bude to úplně nejlepší. Hele, kluci, tak ať vám to hraje a paráda. Díky moc. Degradace, jo, prostě tě, ten název ten nevzniknul jen tak, určitě to má nějaký podtext, ne? Něco jste tím chtěli říct, ne? No, podtext to má ten, že vlastně před 13 lety před 13 lety jsem otevřel knížku Strojírenská technologie. Znám. A vymýšleli jsme název a tam bylo degradace. Jsem říkal, to zní dost dobře. A co to znamená jako ta degradace? Tak jsme si přečetli. Deformace materiálu nebo něco takového, jo, znehodnocení materiálu, jsme říkali, no tak to je ideální, no a bylo to. No vlastně o tom funguje i na lidi, jo, protože v dnešní době ta degradace, jako český národ pomalu degraduje a degeneruje, hele, víš, jo. To byl taky jeden z příčin už tenkrát, protože původní název, nebo jeden z námětů na název byl morální úpadek. No a z toho vzešla degradace, jako morální úpadek a předtím bylo ještě spousty jiných názvů, takže. Yeah!
Hele, takže dneska na tom festiáku punkovým byli totálně nasazeni, i kluci z totálního nasazení, jo. A co zahraničí, někam vyvětrat se v začáru? Máme na podzim asi 4 nebo 5 hraní na Slovensku, to je asi jediný zahraničí, který má význam, jinak jako jinam jezdit asi pro nás nemá smysl, když pijeme česky, tak jako to je... My jsme hráli tenkrát v Itálii a byli jsme jako takový exoty, jako líbilo se Italům, ale jako s tou češtinou to je legrační, takže jenom Slovensko. To... Tak jo? Hele, já domluvám turné po státech, ale už mi to trvá 5 let a ještě jsem se k ničemu nedobral, ale bude, jo. A po jakých státech? Jorby. Spojených. Spojených, jo. To. Takže kluci, hele, ať vám to hraje a někdy, někde zase čau. Hele, díky, a vy jste co vůbec? A my jsme abyste dělali rozhovor, abyste s náma udělali rozhovor, nebo abyste se dostali na punkový festival, jakože jste nějaká televize nebo něco. No. To je dobře vychcaný, kluci.